svým příznivce dělal po Samplesi Mundiale Atletica, odpadl se Hektora Majera, podíváme se na sestavu pro dítě číslo 30. Sjedeme to zase v kuse, v nějakém středním tempu a potom krok za krokem. Tak, pojďme na to. Takže nějakým středním tempu, kde tam kusem. Druhý strany. No zase nehážeme se na zem tady, ten konec by byl podmet, to hodím na zem. Tak, krok za krokem. Takže za prvé, soupeř je, v spodním střehu, já se vhodím střehu s krokem, podám do horního odkytí, druhou ruku se používám k blokaci soupeře ve zvolené faze. Jedna. Z druhé soupeř to kryje, funguje to dobře, když točí někdo jakoby na sedláka, hodně vysoká, když budu útočit jako zkušený, jako by šermí, tak už tam jde o odstranění té ruky, ale když tam prostě někdo útočí tímto způsobem, což jako se tam děje, tak to potom vypadá takhle dva. Tak jo, tady prostě zaklání chytá mě pod loktem, zaklání a současně bodá do spodního odkrytu. Jo, když to prostě, kdybychom to dělali jako by zkušenější šermíř, bojovníčkou, kdyby to byl, a nezvrát to ruku tolik, tak potom samozřejmě prostě aspoň jako odkloní, jo. Ale v opisu Majera je, točí na tebe jako sedlák, tak tam prostě krásně vstupuje do mě, zachytává, zaklání, bodá na spodek. Za třetí, já to tady blokuju a jdu okolo něj, z druhé strany, za zátylek, úder na krk, zátylek, strhávám na zem, dvakrát bodám. Jo, za třetí. Za čtvrté, obar naproti tomu, hop, nůžky, kde to můžek strhává, nebo to přikládá na krk. A současně, Majer tam píše, udeř mu na chodníky dole a hoď ho na záda dozadu, za sebe nebo dozadu. Jo, takže z druhé strany, to samý, za prvé, za druhé, za třetí, a za čtvrté. Tak, tolik naše interpretaci. Slovo se stalo 30. Děkujeme.